Tak jsme v Erbilu, což je vlastně v severním Iráku, v Kurdistánu. Před půl hodinou jsme vylezli z letadla. Byla to vlastně docela příjemná cesta s těma chlápkama kolem, s těma samopalama zavěšenýma tak nějak všude. Což v Evropě jako nevidíš, no. Zatím jako nemůžu nic říct, to je jako když prostě člověka zavřeš do rakety a vystřelíš ho do vesmíru a teď se ho zeptáš prostě po 5 minutách, tak co, jak je, nevím jak je. Já jsem sem přijel ze 3 důvodů, jeden je zamalovat si s Bahmanem graffiti, další vyzkoušet svůj akční malbu v Iráku, že by to bylo fakt akční. A třetí věc je nabrat prostě novou inspiraci pro tvorbu. A mimo jiné teda jsem první, kdo vlastně bude malovat graffiti v Iráku ze západu, teda jako pokud víme, což jsme zjišťovali, tak asi budu v něčem konečně v životě první. Tak se právě nacházíme v Kirkuku, takzvaném městě strachu, a za náma jsou vlastně vidět ty komíny z těch ropných polí, jak tam čadějí a jak se tam kouří. A vlastně bychom měli už asi dost rychle zase odjet, protože to tady jako už je vážně, ale hodně nebezpečný. Jako. Tak to jsme my, světová dvojka. تقريبا 2009 بحزم بامي شاكر داويش بهوي زيادة لإنترنت كان بيني أو كانت لقى برادران شوينش أو في ثاني كإنترنت ليه وهنا بينش يعني ليرك يا شاب ولا سد ديوارك ولا نزيك صوالك زيادة الأوانة كاريتي كده مكدس كمان هنرا واو ولا سد ديوارك يكس داس ممكن بكيشاني بينك أويش نوسينك وابزان باش بير منما والله نوسينك بزور يعني اشتكي زور ناشرين ده شو لبري يكم يشم بو بعد داس ملقى سبراك الرانا هاتي. Někdy v roce 93, 94. Prostě malovali jsme prostě ty metrázdi, vlaky, všechny tyhle věci, to, co se prostě normálně maluje. A to pak vlastně teprve začaly vznikat ty zóny, kdy vlastně že v té době ty lidi komunikovali právě jakoby spolu jenom skrz to graffiti. My sami jsme ani několikrát nevěděli, co to je a co to děláme, a my jsme měli takhle malinký prostě černobílej okopírovaný časopis, kterýho jsme obkoukávali ty tvary těch písmenek, my jsme byli úplný talata, že my jsme nevěděli nic prostě. Tady máme takový malý This is your nickname? No? Já myslím, že to je v pohodě. A když se koukneš na věci, které se dělaly jako na začátku, když jsme dělali my, tak je to naprosto srovnatelný, takže já myslím, že je to úplně v pořádku. Kluk se učí rychle.
Tak jsme se dostali tady na univerzitě do docela zajímavé situace, kdy jsme vlastně teďka byli na schůzce s rektorem a vlastně s celým tím rektorátem, jak to tady vlastně funguje. A zatímco já jsem si tady vybral, jakoby, protože jsem byl požádán o to, abych tady něco namaloval, tak jsem si vybral takovou jako zeď. A vlastně to dopadlo tak, že jako nesouhlasí s takovouhle malou věcí, ale že chtějí, abych maloval přímo tady na ten barák. A no, je to úplně šílený. Bude to složitější s nima, no. Ta komunikace je fakt v prdeli. Tohle to je fakt peklo. A nakonec ty reakce jsou docela super. Cítí v tom válku, což je zvláštní. Ona tam trošku je to ten souboj, ale zase jako nemusí to být úplně válka. This art is new for us. In our country, we don't have those kind of art. We have a street art in Suleymania, but when you do it, police will catch you. We all like to try new things in our school because we didn't see this before, and this is a new to us, a colorful, and we were gonna like it. Yeah. V současné chvíli jsme na cestě do Halabdži, což je vlastně malá vesnička poblíž hranic s Iránem, kterou v roce 1988 نخال ببومباردوات سەدام هەستێکی خۆشم یعنی وەکوەی کە ئاچم سەردانی و شوێنەکەم بەڵام لەلایەکشەوە دڵتەنگەبی لەبەرەوەی کە گۆڕی شەهیدانی لێ یعنی کۆمەڵێک ئەو کەسانی کە لەوێ مردوون لەو ناوچەیە تۆزێت یعنی بێتاقەت دەکات. Tam jedeme z toho důvodu, že se tam vlastně narodil Bahmanův otec, který pak odtamtud utekl do Iránu. A Bahman se vlastně narodil v uprchlickém táboře v Iránu. ئەو کاتی کە لە هەڵەبجە و کیمیاباران و شتەکە ڕوویە ئەو کاتە خەڵک زۆر ئاگای لەو مەسەلەوینە نەبوو یعنی ئەو کاتە شەڕێکی وانە بوو هەڵەبجە هیچ یعنی خەڵکیوێ زۆر بە شێوەیەکی هادەت ژیانی خۆیانەکە بەڵام کاتێکیان زانیەوە ئەو کیمیابارانە یای بەسەر ئەو شارەیە کۆمەڵە خەڵکی زۆری کوشت بەڕاستیەوە بێتاقەتکارە. Věděl jsem, co ten incident vlastně znamenal pro Bahmanovu rodinu. Kvůli tomu incidentu Bahman vyrůstal v Iránu a ne doma a nejspíš si to ponese celý život. Jako asi i mnoho jiných takových lidí a když jsem viděl ty fotky těch zabitých dětí 10letých, tak je to vlastně docela hrozný v tom, že mě bylo v té době taky 10. Když je to takhle novodobí, tak na to člověk reaguje trošičku jinak, než třeba dejme tomu na ty starší věci, když to vidí. No. A nemá vlastně ten živý kontakt s touhletou formou reality, navíc i když je jakoby tak strašně vzdálená jakoby od nás.
Já nemám tušení, co jsem mu dal, protože jsme se o tom nebavili spolu. To fakt nevím. Ale vůbec to, že se nám povedlo teda vyimprovizovat ty grafity tak, jak jsme je teda udělali, tak si myslím, že on vlastně asi mohl poprvé v životě vidět, jak to opravdu vypadá a že se to i když ty podmínky jako technický, čistě technický jsou dost šílený, takže se to dá. Pro mě jako, já doufám, že mu to něco dalo, nevím co, mě to taky dalo hodně, no. میکۆ ئەڵان ینی برێکی زۆری پێبەخشینەوە کوڕە لەبەرکە بینم بەو شێوازەی شەکە ینی هەنێک کات دەبینم دانیشە سکێچەکات زۆر هینی یاوەتە ینی ئەم چەند ڕۆژە لەگەڵ میکۆ زۆر دڵخۆشم لەبەرکە ینی کەسێکی ترم بینی کەسێک وا لە ئەوروپا هاتووە ینی هونەرمەندێکی گرافتی بێت ینی زۆر زۆرەی یاوەیە ئەو کوڕە هەست بە خۆشێکی زۆرەکەمەکیت زۆر دڵخۆشم کە بینم. Nevím, ten chlápek mi bude chybět, no. To rozhodně.